Svou předvánoční akci si připravila i základní škola v Chlebičově. Tady máme tradiční vánoční jarmark, který pořádáme už po několikáté, a jsme velmi rádi, že na náš jarmark chodí opravdu velké množství lidí. Ta brána do adventu, do adventního času v Chlebičově se opět otevřela a moc se povedla. Prostory školy, třídy i chodby se zaplnily dětmi i dospělými, kteří si přišli koupit milý dáreček nebo se nechali inspirovat nápaditým zpracováním vánočních výrobků. V každé třídě prodávají vánoční trhovci vánoční dekorace, sladkosti, paštiky, zkrátka každý si něco vybere. Jinak škola je nádherně vyzdobená, všechny děti se snažily, aby svými pracemi ukázali svou šikovnost a školu opravdu nádherně vyzdobili. Nabízený sortiment byl zastoupen v široké škále z mnoha oborů a také způsobů zhotovení. Tak můžeme si tady koupit vánoční dekorace, ať už háčkované, keramiku, můžeme si koupit papírové výrobky, samozřejmě jsou tady prodejci vánočních vazeb, vánoční kytky, máme tady baňky, máme tady náušnice, máme tady kosmetiku. Na své si přišli i ti nejmladší, kteří přišli v doprovodu rodičů a přímo na místě si některé činnosti vyzkoušeli. Z jídelny voněly mnohé dobroty, o které se postarali obětaví rodiče. Na naší škole jsou i dílničky, které jsou otevřené pro malé děti ve školní družině, a v jídelně prodává klub rodičů bramborové placky a čaj. Sama jsem si nakoupila a odnáším si bohatou výslužbu. Všem jim moc děkuji, paním učitelkám, dětem, kteří školu vyzdobili takovým nádherným způsobem, všem účastníkům klubu rodičů, prodejcům a také Jirkovi Vochovi za ozvučení. O jarmark byl i v letošním roce velký zájem a hosté průběžně chodili během dne. Do prodeje se zapojili i děti, protože v rámci kroužku keramického vytvořili zápichy do květináčů keramické, které prodávají, a zároveň se zapojili i do prodeje rodiče, kteří přinesli své dárky a sponzorují tím školu. Když z dárky se prodají, tak výtěžek slouží dětem na různé kulturní akce. Z Chlebičova, Radana Doležilová.